Lidi, lidi, lidi. Ahoj. Takže lidi, jdeme si vydat zase za Anou. A Ana už bude čekat. Takže lidi, tady to je hra Castr, já jsem Ražděn. Jdeme hrát. Budeme hrát druhá stru. Takže si jdeme nahrát. Jdeme si nahrát. A to je tady Loot Game. Tak. Kde jsem to skončil? No jasně, to bylo. To bylo to pozdější. Takže by to mohlo být tady 10. 28 AM, no tak to tady skončilo. Takže jdeme pokračovat v klídku v hraní hry Castr. Tak. A počkat. Je to nějaká jiná mapa? Se to podívám jenom. Tady to se myslím už hrál. Ale jak to mám dělat znova? Já tady tu hru znám dobře, to tady bude nějaká chyba. Jasně, to je zase tady ta lokace s tou vodou. Tady to, já jsem to říkal právě, že tady není nějak napsané, že ten paní vlák prostě může pod tu vodu. Tak to tak zůstává, tyko ne, to bude nějaká žlutá, nebo co to je. Jo, to jsem tam zapínal tu grafiku. Aha, ono se musí resetovat, abych to právě... aby to fungovalo všechno, tak to musím resetovat. Já jsem zjistil právě... já jsem to ještě podívat, nějak se mi to nezdal. Dáme Abort Mission. Ale... jasně, tady není něco... Ježišmarja, ona ta pozice zmizela, Ježišmarja. Jo, jak jsem tam... to se musí ukládat, neukládá se to samo. Že by to tady mělo nějaké ty quicksafe. Ale to je špatně. Jo, a jak jsem to ukončoval s tím frapsem, tak... ono mi to udělalo to, že... tedy... to se spadlo a nějak se to neukončovalo, prostě to udělal brrr, s tím brutální konec, všechno skončilo. Takže jsem to nějak neukládal. Špatně se to natočilo. No co, tak to nevíme. To udělat to znova. A to budu muset uložit příště, budu to teď ukládat častěji. A jdeme se na to tady podívat na celé ještě jednou. Zase uvidíte mě, Ražděn v hry právě. Takže tady už nic nového neuvidíte. Uvidíte zase to samé, ale trošku jinak. Vidíte, i tady to samé. Dobrá dokola. Hlavně, že to bude jenom celat. Tak dobrý, takže jdeme to. A jdeme sbírat, nebo ne, tak já to udělám jinak, já to udělám jinak. Udělám to opravdu jinak. Ukončím. Vidíme se tam, kde jsme skončili, to by jak si ukazuje tam, jak jsem tam zakoukal, tam natočené, vidíš, jak vidí samozřejmě, ale tak tam byly nějaké fíře, to se tam ještě dodělává, budeme tam dát za to tady, takže tam budu dokončit, ono to bude rychle. Viděli jste sami, jak dlouho jsem ty hodiny natáčel, až ten první měl okolo půl hodiny a ten druhý hodinu, nebo kolik to bylo, takže vidíte. Vidíte sami, musím říkat, tady natáčení ukončit. A vidíme se potom až v tom proudu při naprostém pokračování do zdáného konce. Díky tu hru, Castr a Radě, dohrát. Dobrý, takže... ničím příšery. A já
Říčím. Tady v pokoji. To kolem hodí bude pokoje. Teď ty úplně svatá mise. Říčím. Tak jak na to koukám, tady v těch kolech jsem nějak nebyl. Tohle je novinka, ale tady máme stromeče. No a příště já si koukám. Je zvláštní, jak jsem zvrněl, jsem celé pouště jako rozplynul. Dobrý, jdeme nakoupit schopnosti. Takže opět musím znova nakupovat. Pika, distant, třeba... Co bych potřeboval? Zazbírání, ale dáme bych má, takže dáme řešení běhu, je super jump. A teď už se zase dlouho nevíme. Nepočkej, tady už se byla. No a tady už je ta oblast, dobře, takže jdeme se dostat tady do toho, jak to bylo tady, jak, prostě nevím, jak tady nějak žádné souhranice nejsou, nevím, kterou tady z těch míst se mi otevřenou poslední, tak jsem na to nekoukal, takže když jak, tady za chvilku, uvidíme. Zatraceně, tak to je krásné nebe, zase i ti mají čitelní brouci, musím ani vzít ten střelej, a jeden je dole. Ale ostatní tak. A zabudu na běžku. Co je tady? Nějaká hnědá krajina? Výhled jak si do nekonečné hnědi. Nekonečná hněď, někam dále. Tak. Aspoň můžete vidět, že hrdina Dabífek nemůže mít kombinézu hnědou. Může mít hnědou kombinézu. A co dělat budou ty dělat z ty hnědé obláčky? To je tu hněď, můžu se zpomínat. Zasraň. Vyradit, to je to povel, vidíte si mašiny, nevíte zase. Musím netrefovat tam. Jedna, dva, a se netrefovat, no. Když se vrátí. Zvěchala potom. Úžasné pilíře. Ale tak to je dobré, já to něco ukáži. Hrdina se ve hře Caster nemůže nijak chytit tady, ale za to udělá krásnou věc, že dám tady ten
rychlý běh, dáš. Hrdina. Vyběhne právě stěnu. To je krásná kombinace. Oh yeah. Už si pojmenoval, ale nevím jak. Zatím jsem pojmenoval jenom příšerný. Pro brechu. Dano. Dokne. Tak asi by bylo dobré, kdyby on tedy dělal to, že by... A ukáže ještě jednu vývoz, že ten já vůbec nemusí, což je taky silný, přestal běhat, jen už bude ten běh, tak skončí. A nějaký tady cíl. Ale tady to je to nové kolo, jak jsem vám chtěl ukázat, takže odtud se už odrazíme. A budeme tedy veselé pokračovat, takže jak je to tak sestříhané. Tak to nemějte za zlé, to je skutečnost v mém podání, takže rozhodně, dejte na poušti, to je novinka, tak si ji pojďme užívat, pojďme si užívat mistýšnost poušti. Tak jdeme vyzkoušet třeba, když udělám to, že hrdina, dubý fake, jak se ní hrají, kdyby na to bylka skočil, tak jak mu něco udělal, něco má, ale no, spíš nějak trošku, co tomu říkám, nějak, nevím, co bych tomu říkal, co to udělal, ale tak ani skočil nějak, co ještě, no, dobrý. A jdeme udělat to, že jdeme zkoušet, jestli když udělá hrdina ten super skok, jak dopadá, tak jestli těm brokům udělá tlakovou vlnu. Jestli ta taková vlna bude brokům škodit. Ne. No, tak zároveň neudělal, na to je potřeba větší výška. A brouci už mašírují. To mám tohle. Pytlíky, spíš nějaké soptíky, brouky soptíky. A ničíme. Ještě sbírám ektoplazmu. A poslední by měla být tady, snad tady žádný další nebudou, uvidíme. Takže strom, jdeme odpálit. Takže krásně vybuch, jak jsem nafoukal. Je a tady letí jakási odměna. A co dál? Tak konec je tady, je super. Tak dobře, jdeme pokračovat další kvalitu hned. To jsem polepšil právě všechny, co jsem tam potřeboval u rodiny. A takže strom tady dělá nějaké píčoviny. Takže píčoviny. Dobrý, takže teď to kolo se vyhrá v temnotě. Nastává černé divadlo. Tak. Je to něco jako tron, nebo... Oh yeah, jako... Break Eyes, hra. Takže tady máme světlo. Asi tady naděje, budí světlo. Děkuji. Tak to, pojedu se. Tak je tady nějaký vzuch, že se jako něco děje, někde něco otevřelo.
A jasně, tady teď třeba jít do cíle, tam nedoběh, už tam jsem, takže v pohodě. Jdem pokračujem. Fajn. A nemám nějak na nákup schopností, jdeme dělat další kola. A myslím, že tohle jsem dělal zrovna. To je jedno z těch, které jsem udělal. Yeah. To není. Myslím, že to je ty hory. Jo, aha, to... To dělám. Tak, to nezbírá, tak to plazmu. A pokračujem sbírání na dalších ostrovcích. Co se naučil brát po vodě? Tak, whisky, jo? A jo, Elfton. Takže ten možně hrdiny stavit bílá kombinéza, celý bílý. A tak má, když bliká, tak já. Vejku si vytíčí, kdyby skákali. A co já? Nebo získáme Elfton právě kuličky. Elfton. Elfton. Že navýším dno. A to zroste u javu na jednu nahoru. Vybírám, co chci, takže teď je konec, toto kola. Rychle. Což o to, tak tady máme ještě dále teď. Můžeme nakupovat super jump, jdeme nakoupit. A také naplno už, fajn. A... Další kolo zase, které jsme už dělali. Tak se na to půjdete podívat ještě jednou. Vidíte tady zelená, dělá to, že dělá zelená, to je ten grátumec vytoužení, který používá rňa, takže jdeme teďkon příšery podhrabávat a tak se potopí do lávy. Problém je v tom, že jak je ta příšera zakrytá lávou, tak na ní nejde nějak útočit, je třeba se strefat právě do té části, jak je vidět, že je vidět tedy, jak je ta láva, tam je také vidět, ale právě že problém je ten, že tak si ta linka jako ty hladiny vymezuje, no plocha, a je potřeba strefat se právě do té části. No to asi jedno, tak jde tady rovní, tak to nejde o nějaké nahoře, ale to rozděluje nepozbytná hladina, no to nemělá smysl. Takže. Jdeme další. Na druhou. Bych počal čísla na další, myslím na druhou, na třetí. Tak, to je nějak tak. Příšera je. Gážiny. Takže. Dobrá, tak
chvilku nechám a doplní zabít. Tady bude nějaké... Tak hrdina, jak jsem si všem získal, celkem dost zdraví právě s těch ektoplazem. Ne, získám. Tak z těch malých, to bude z těch malých, nebo se mu doplně sama. Ale jak jinak by to mohlo být tady už to fakt asi... Pššt, nebudu řešit. Zvláštní blikající... Žlutě blikající krajina. O, to je nádhera. A tady máme zdraví. Takže... Děkuji. Pojď příčero, pojď zlávo, pojď zlávo. Zlávou. Tu se netrápíš. Tak zase, kdo by třeba namítal, že tu není láva, nebo není. Mají to tak tvůrci pojaté. Tak jde prostě hozvy. Tak, vyčíme vroučky. Vidíte? Máte zdraví. Máte zdraví. Máte zdraví. Tak jdeme na velkou příšeru. To mám pána, kdo máme zdravku. Jde ani tak o to, že je potřeba nějak moc, takže máme brůžky ničí, vy jste mě tím propadání. Prostě stačí z nich úplně normálně i zbraní. Tak pokud přicházím na samé věci hodně hry. Mě mrzelo to s tím savem, jak to nefungovalo. Prostě to tak z technologie v dnešní době. A já bych asi využil této zvláštní příležitosti, že jdeme hru uložit. Jestli to půjde, uvidíme. Já si to jenom měl. Že... Takže jdeme uložit. Nejde ukládat během mise. No co, až poslední příšera ještě. Musím být to spravená. Vždycky ta poslední. Co to říká? A dobrý. Ničím příšerem. Hej. Dobrý, takže tady je konec skla. A jdeme... Tohoto, takže... Fajn. To klademe, dalšího, ať nejdřív jdeme nakupit jiného kola. Jdeme nakupit obrazovky. No, tak jsme tady, fajn. Pojďte. Ale. Blast. Co se má nakoupit, něco se budu potřebovat tady, takže žlutá síla, jinak orbit, naprosto výborně funguje. Takže super. Do té investuji. A teď už jsme mohli ještě jít někam. Aha, tady máme teďkon možnost uložit hru. Takže výborně je. Uložíme tady. Yes. To přepíše právě tu existující hru, která tam je předtím, takže tady tu mám týkon uloženou. Tady to je tu pozici, kde jsem právě. A jdeme teď takhle tady dále. Do dalšího kola. Jdeme v klidku na to. Tady mě nás potkal sníh. No to je nádhera. Sníh na pláně. Není nějak zvláštní moc kochat. A vypadá to jako lyžování trošku. Čeká nás tady skvěstky. Jestli tady bude nebo rezistíme, jestli bude nebo rezistíme. Se rozdíme teď. Jo, síno. Tak jo, to se ví já. Jde na vádinu. Jde na vádinu, ne? A jo, tak oni budou cíku, tomu nemohu jít dělat. Dobré. Já vás si nebudu úplně způsobí, že se nemohu, co mě nemohu jít dělat. Já.
Zkusíme brouky. Tady skenem. A ještě sken. Skánka na stůlíte. A co, jak si ho ti posrám? Pojď, baby! To bývá. Hej, brouky. Hej, máš. A tady půjčitko. Nevím, který kam teď jít, lidi. A jinak se mi to takové líbí. To by bylo tak zvláštně svěží. A úplně celé nějak úplně nekonečné. Jako kdyby nikam nevedlo, hele. Ty brouci, jak to, že se tady ten okraj na rejdu nehýbe? To by bylo udělané. Nekonečné kolo. No, možná běhám dokola, ale naopak není nic, nechle vidět, se prostě udělalo zásek. Takže. Jak tady to kolo dokončit? Nevím. Musím na to přijít. Takže to bude někde uprostřed. Jsem tady už tak oběhl. To je ta střední cesta. Je tam ruce. Tady máme tu asi jednu z částí. Třeba. Dabífek je pro nás tady mám. Ale... ještě hrám jednu poličku. Castr. Když jste se ptali náhodou, co to je Castr. Je to fakt prostě... okouzení? Kastrování? Ne jakože okouzení, ale víte, co myslím? Že kastr znamená kouzelní, že to je kastr, tedy sesilatel, že to je. Jasně, kastr, že je sesilatel, dobré. Takže hrdíme po následují. Hledat ještě ektoplazmu. Ale ektoplazma, kde je? Takže lidi, jsem zase tady. Tak, ektoplazma. Ektoplazma, dobrá. Takže jdeme zjistit jenom, kde ten je už konečně. Tady je, tak. Dobře, takže pokračujeme procházení tady tohoto velice zvláštního zasníženého kola. Tak, trpíři letají, nevědí kudy kam. A já taky nevím kudy kam. Musím jít za ektoplazmou, ale nemohu najít. Vidím tady jednoduše, že nezbývá nic jiného, než se do nich tady už pustit, takže... ektoplazmy jak na stranu, to je super, tak. Oje, další. Takže se vrneme na nic jiný přátel. Vidíte, jak je skill, ta hrutá síla vylepšený. Takže je to nádherné tady v tom, jak hrdina tím pádem, tím vylepšením získal to, že střílí těch hrutých střel daleko více a že ty brechy dává na jednu ránu, tedy na jedno nabití. To je naprosto skvělé, naprosto skvělé.
Ostatně. Ale můžete vidět, že jsem se netrefal, tak ty byly možná načaté. Pokračujeme vnitřní. A vlky nestíhají utíkat. Ale bylo to, jak si ji dotkl. A ona právě uskočila, jak se začne hýbat, nemůže okolo ní chodit prostě, tak musí dotkne a jako dotkne, dotkne a že ona začne útočit potom, tak. Ne, je dotknutá. No. A ničíme. Ještě ale. V tomto kole je potřeba zničit právě naprosto všechno, prostě všechno, všechny přátelé. Patrně. A netopíři. Zavít to i k nám. Takže si je trošku vyměříme a jdeme. Tak, střed. Chci si to držet právě v té lajně, jak letí, to nejlepší věc. Protože když s ním držím rovinu, tak ty střely letí rovně a oni tím pádem no, letí zrovna odlítli, jak jde vrapců, když oni střelí, ale no, taky se netrefují, ne, ale? Vy jste řekli, že si dělám srandu, ale tady tenhle ten netopír třeba, ten vypadá, že bude smeten, ale když jste tam ty střely nedoletný, tak aby se s ním střetli. Já jsem to vypočítal předně, že bude to okolo mě střelet, a? Musím mi to čítat trošku. Já mám trošku něco jiného, tak. Dorazím. Je, tohle je zrubka. Tak, dáme. Zastavení to pína, ale střílíme. Tak. Fajn. Tak, ničím. Tak, jdeme. Poslední brouk je tu. A bam. Krásně zničen. Dobře. Takže ničíme. Ničíme. A už nic ničíme vlastně, takže. Oje. Kolik hotové? Tak jdeme dalšího ještě. Nebo tady to ukončím, A potom co tady, tady to tady nakoupím. Orbit, ten se mi velice vyplatil. Co je to? No, se těch peněz na vylepšení. Stun, ten absolutně pomohl. Při ničení to pír, ale to byla fakt jenom legrace, ten poslední nepřítel. Jinak, puls. Dobré, jdu šetřit. Na vylepšování skillů, všechny skilly ohledně té tělesné stránky, tady, které má postava, tak to má všechno hrdně vylepšené, tady shield, pick up distance, dash, super jump na maximum, více už to vylepšovat nejde, takže teď zasvíkají zbraně, uvidíte v dalším díle, zase vylepšování všeho možného. Takže lidi, a já raději dostaj s vámi, proč teď konc tedy rozloučím. Takže, když tak mě Razer rozhodně ohodnujte. Dejte mi tady, když tak komentář, like nebo odběr k videu. Já vám za to budu moc vděčný. Arena Dubifek vás bude čekat třeba v nějakém dalším díle. Takže určitě, jestli to nechcete, tak samozřejmě pojďte si koukat třeba zase na nějaké další pokračování, jak já Regen procházím skrz hru Castro, tady to byla hra, já jsem Regen, hrdně byl Dubifek, takže vidím. A to říkám, jako kdyby si to nepamatoval, nebo jak to, jako kdybych to nepamatoval já. Nebo vlastně to takového nechci. Ale
Prostě se pro teď konc mějte. Tak se mějte, lidi, ahoj.